Talk Show s Tomášem Perutkou na Rádiu Valašsko. Rádio Valašsko. Naším hostem jsou holky z české reprezentace v házené. A oni, představte si, nebudou házet, ale budou zpívat. Pojďte. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat ti, Ježíšku. Panáčku, já tě budu kolíbat. Super. Talk show s Tomášem Perutkou na Rádiu Valašsko. Poslouchejte v pátek od 9, v repríze od 18 a v sobotu od 12 hodiny. Rádio Valašsko. Rádio Valašsko.